Já myslím, teď by to chtělo trošku ta silvestrovská manéž posílit nějakým takovým kořením plným profesionality. A já myslím, že na to jsou odborníci dva gentlemani. A sice Martin Dejdar a Jiří Korn. Opravdu výborný, výborný, klobouk dolů. Co se stalo? Kdo to s váma tady domluval? No Karel Šíp. No Karle! A co je? Prosím tě. No co jsi to domlouval? Ty jsi to domlouval. Koukám na to taky jako blázen. Jako není to špatně. No co? Není to špatně, chtěli jsme něco jiného, ježíš proboha. Jak jako... jiného, když se to líbilo? Ale no, že se to líbilo, ale my potřebujeme něco jiného, když jsem ti psal SMSku přeci. Ne, že potřebujeme muzikálový číslo tady. No, já jsem ti říkal, že máme zpívání v liště, že? Ne, ty jsi mě napsal, že máte zrovna nějaký zpívání v Maďarsku, nebo co? Zpívání v dešti, ne v pešti. Chápeš to? A rád bych teda viděl, na co potřebujete to ruský auto. Jaký ruský auto? Jaký? Jsi mi psal textovku, potřebujeme gazíka. Potřebujeme mrazíka, ten muzikál jsem napsal. Mrazíka, mrazíka. Mrazíka. No, tak už se to pomalu vysvětluje. Mrazíka, lidi no, jsou v televizi zvyklí na Silvestra na mrazíka, tak jsme jim to chtěli dopřát i tady v té manéži. Na to je opravdu lišácky od lesa. Jsme chtěli mrazíka, objednali jsme na to efekty, přístroje. No, to máte blbý, no. No ne, že my to máme blbý. Ale ne, no prostě to musíme použít, páči, jsme to objednali, tak to prostě potřebujeme použít, jinak to budeme muset tady chudák Šíp platit. To je dobrý. Jak to, že já? Já to platit nebudu, ty jsi to zařizoval. Ne, všichni to budou prej platit, to je kolektivní vina tohleto. My jsme dělali to. To je typické. Někdo udělá půjčera, všichni to zaplatíme. A já tě budu navštěvovat potom na Bahamách. To je to. Všichni. Pánové, ale... Co budeme dělat? No mašiny jsou prostě objednaný, tak je musíme použít. Ty jsi hrál mrazinka, ne? No? Já jsem hrál Babu Jagu. No tak ty jsi hrál mrazinka. Já jsem hrál taky Babu Jagu. No.
No tak Baba Jaga, to by se dalo v choreografii nějak stvárnit. No, máte to nacvičený, tak se převlečete do kostýmů. Ne, jsou dešti, ale, jsou tam kostýmy. Jsou tam kostýmy, místo deště vánice. No, tak... Bože, a buďte no, sotra kamarádi, jsme kolegové. No, ne, no, jste to vy, no, ne? No, no, tak, jo, no. No, no. Tak, ti budou čumět. Přístroje jsou přichystány, to jsou efekty. I'm singing in the rain. I'm singing in the snow. Storm, to bude bouře, jo, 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 jo. Ti budou čumět. Oni totiž netuší. Oni netuší, co je čeká. Musím říct, já teda tohle to nemám moc rád. Co? No, když takhle jsem někde a nevím, co mě čeká. A teď tušíš, co je čeká, ne? To už mám radši. Uklidněte se, dámy, my už jsme stejně chtěli odejít, jo? Kušte, babi blbej. Sotva jsem se probudila. Dobrá, jsem se unavila. To mě nějak louplo v kříži. Jo. Člověče, ty kot zmrzlý na kost. Jo, úplně tuhý, ale... Ale možná v tomhle stavu bychom ještě mohli použít třeba jako strašáky nějaký. Jako odpudidla takové. No. Jako myslíš, jako... Jo, že bychom je postavili před veřejný dům, aby plašili ptáky. Jiří Korn! Martin Nejdáre!